Dámy a pánové, Lazarus, Pona, Seiko hrají Heroes of the Storm a tentokrát hezky bačerovsky. Už dlouho jsme hráli Diablo, asi zahrám Diablo, když tak koukám na toho bačera. Ty jsi Jo, Dahaka. něco špatného? Dahaka hraje s náma. Jsi nějaký zelený? No jo, no tak jsem bačer, že jo. Nechci být furt jenom červený. Je, Sky Temple. Ty jde chod do kolečka. Který... Já, jak to, že jsme po pravý straně, vždycky jsme vlevo? To je náhoda. Že je to proti lidem, viď? No už jsem se normálně lekl, že jste to někdo pustil proti lidem, no to by bylo takový dost jednostranný. Že bychom vyhráli? Jo, jasně, samozřejmě. A pak se zprobudil. Dehaka, tyjo, to je, připadá mi to podobně jak ta. Dehaka je první zerk, který vlastně, který byl prapůvodní. Takže, co si to vezmeme za pana zlýho příšeráka? Zajímavé. Asi se vezme tohle. A vypadá jak ten, jsme to hráli, něco jako LoLkové 3D, jsem hrál toho junglera tam. Nevím, co myslíš, no. To Paladins. Jo, ne, to nebylo Paladins. Tak. Teďko nedávno jsme to hráli. No, teď to bylo Paladins. Paragon. Paladins bylo Paragon. Paladins jsme hráli také, ale to jsme hráli předtím. No. Už se mi to začíná stavit trošku. Jaký robota. Jose Morales, pane bože, za co? Nice. Dobře zosložil. To byla náhoda, jsem nechtěl. Jasně, samozřejmě, že to byla náhoda. Ne, on mi tam vles, já si přitáhnu toho. Pilo. Já hodím... On mi přímo do toho vleze. On mi do toho přímo vles ten druhej. Drž se ve stínu. Co ti lehko řekl? Já vím. No, tady na to někdy Morales. Ne. Jo, ona z toho ještě vyskočí z toho robota, to jsem nečekal. No jasně. To je ten nový hrdina. To je dobrá, se líbí tady. Oh. Ještě je tu Ragnaros, hezky. No to není dobrý, to není dobrý! A ještě tam vala. Já tam jdu nahoru. Prkený ohrady. No tak, teď jsem mrtvej. To jsem nečekal. Nic. Já to čekal. Mhm. Pičo. Viděl jsi ten damage? Viděl. To na mě jenom čekalo. Vala je zlá. Valu mám rád. Už jsem za ní hrál? Ještě ne, viď. Asi ne. Ahoj. Ty vole. To si děláš, prdel, ta vole je fakt mě smintá, vole. Já jí minul! Haka na nás, prdíku, pán. Můžeš mě nějak hýlnout? No to těžko. Když jsem mrtvej, tak asi těžko, takhle, že? Jo, aha, ono to ještě není hotový. No není. To prkyní ohrady. Bezbytečná smrt. Ne.
Tik. No, moc to nepomohlo. Return to your war heroes. Já si myslím, že dám na někoho zase ten píčus. Na střed, zabít Valu. A tady je Morales. To je co, ono a potřebuje ty miniony. To je nějaký quest, tu koukám. Sorry. Hele, nikdo není na topu, takže oni asi jdou dolů k vám. No, tak se tam podíváme. Nebo tady zabijí bruisery, nebo něco takového. Nezabíjej, zabíjej! Nechci se k ním vrátit! Ty vole! Kam se jdou zpátky kolem té věže? No, jako nemá energie, abych se healnul. Aha. Zabít je to nikdo. Ty va, to je čůza. Dole, šrem. Já se asi skočím, jenom přijdu. Ty, oni mám tlačí vršek. To je jedno, když dáme tu šrejnu, tak to bude v pohodě. No, oni tam mají sítě totiž nahoře, víš? A my máme to len, to je dobrý. Co to přišlo? Dálka se s tím taky neštve. To střílel, jo. Ale já jdu asi ubránit nahoru ty ty. Jo. Do prkyný ohrady. Ne. Já si vždycky nechám zabít úplně tak amatérsky. Jo, příště, když budeme hrát, tak hraju Valu. Ta dahaka vypadá taky dobře, budu muset někdy vyzkoušet. Jdu za tebou, Spony. Aha. Do piči! Bacha, je tam síč. Čekaj, přitáhnu. Když vyleze, tak ji přitáhnu, ale musí vylíst. Tak pojď. Šrajny.
Jo, ne, kdyby mě viděla, furt stojí mimo. Ah. Bacha. Oh. To bylo hodně o velký chlup. Bacha, ty brůzry. Chci někoho klepnout tady. Ty, jestli se po mně ohne, otočí. On se po někom neotočí. Jsem dostal tím lightingem naplno. Ty držíš tam tady ten? No. Pomáhal mi teda ten... To bylo dole. Hele, vola. Vidím. Ale morále se zabil, no. Přijde někdo. A já mám vždycky strašně málo HPček. Proč vždycky? Ty jsi měl celou dobu málo HPček. Neměl, měl jsem 3/4, když přišla vala. Se healuju docela dost rychle. Já potřebuji si na to stoupnout. Si nemám damage, ty vole. Ty jaký vytáh. Ne, co to? Ono to někam ulítlo? Co někam ulítlo? Ten robot. Vybouchne a dá damage. Ne, on prostě ulít. Tam pořád nějaký quest, ty vůbec. Jo, tady jsou 4. Zpátky. A je Ragnarosova vlna ohnivá. Mrchem jela. Já ji musím podržet. Kidej. No, ono se to nehybe. To je nějaký velký, jo, ty jsi přijel na koni, oj. Ty vole, co tam děláš, ty vole? Já? Jo. Zabil jsem 2. No bych chtěl, kolik bys jí zabil, kdybych tě nehealnul. No tak o to jsi tady, jsi borec. Nejsem borec, ale... Hej, to dálka dobře. Ježiš, dálka, pak jsem jí prohodil já, to mu se říká smolnej den. Dolů. Kdo chce dát Brazer kam? No tak, až je. Jdu. Dáme ty siege, nebo? A už jsou temple, že já už tady temple. A nahoře nám střílí templen, tak mezi náma. Jo, jsem se všim. A je tam Vala. Ragnaros. Bitch. Jsem seržant. A už jsou tady 2. Morales a ten Pichos. Já už taky jedu nahoru. Jsem to stihl. Já umřu! Do piči! Já dávám ten spodní. A ten už je vybitej teď. No teď jsem ho vybil.
King Sharky vybitej. Perkyní ohrady. Zbytečně odpálená ultima. Ale spawn. Mhm. Nemám moc zápeček to. Mhm. Už máš ještě míň. A už je to jedno. Hezky. Ta dháka fakt vypadá dost dobře. Budu o tom uvažovat. To je něco jako ten škorpion v volku. Jo, něco jako jo. No tak ten nás úplně zničil, pán. Siege damage, hero damage, contribution, no jo. Tomu dám prst nahoru. Tyva, já tam nejsem. Asi po dvou době. Tak to je drzost. No jo, no. Nic, dámy a pánové, to byla hra za bačra. Docela zajímavé a zábavné. A uvidíme se příště. Kdybyste náhodou nevěděli, jak mě najít, tak zde je můj Facebook, můj Twitch, YouTube jasný a dvě videjka, na která je nutno se podívat. Mějte se krásně, uvidíme se příště.